Jiří Paroubek je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Jiří Paroubek, předseda ČSSD. Ano. Zase po čase. K tomu se dostaneme za chvíli. O čem svědčí výsledek slovenských prezidentských voleb, pane Paroubku? Tak já si myslím, že v tom středoevropském prostoru a ta podobnost Slováků s námi, ale také myslím z Maďary je velká v tom, že mají dost toho konfliktu na Ukrajině a, a podle mého názoru, tak jak já to vidím, a určitě to ty, ty analýzy ukáží povolební, Petr Pellegrini vyhrál s, tím svým, s tou svojí snahou o mír. Mír proti válce, postavil mír proti válce, ať chtěl nebo nechtěl, tak jeho protikandidát se stal tím kandidátem, který ne, prostě je, tím válečným kandidátem, je představitelem té válečné strany mm -hmm. slovenské, když ti tvrdí, že samozřejmě nikoliv, že jim jde o mír, ale takový ten mír jako rusové, vypadněte z Ukrajiny, tak to asi ty, ty rusové neudělají, zejména neodejdou z těch ruskojazyčných oblastí. Takže je to, byl to velký úspěch slovenské sociální demokracie obou těch, těch stran sociálně demokratický, ale také celé levice. Úspěch nejen Pellegrinio, ale také Fica, celé vládní koalice. A hlavně lidí slovenských. Překvapilo vás, že ten výsledek nakonec vůbec nebyl těsný, ale byl skoro, no byl jednoznačný. Víte, v každých těch volbách v tom středoevropském prostoru, myslím si, že třeba v Německu nebo v Rakousku se to nedělá, ty takzvané renomované agentury pro výzkum veřejného mínění, tak trošku někomu fandí. Takže jestli já jsem si dobře všiml těch průzkumů, tak na Slovensku vlastně z tří průzkumů, které jsem viděl u těch renomovaných, takzvaně renomovaných agentůr, byly dva ve prospěch Korčoka a jeden ve prospěch Pellegriniho. Dopadlo to úplně jinak, takže ta snaha byla prostě manipulovat těmi lidmi a myslím, že se to obrátilo proti Těm, kdo to organizovali, protože tím vybudili tu účast. Lidé prostě nechtěli toho Korčoka, i když podle mého názoru by to byl posun proti té dosavadní prezidence. No ale, ale je to něco jiného než to, co říkal Pelegrini a celá vládní koalice, že chtějí skoncovat s válkou na Ukrajině, chtějí zastavit to zbytečné zabíjení lidí a ničení, ničení materiálních hodnot. Které způsobuje, způsobuje taky ten pokles životní úrovně, který jsme zaznamenali v těch posledních dvou letech? Bylo zjevné před těmi volbami, že česká média, ta velká mainstreamová, si přála Korčoka před tím druhým kolem. Myslím, že proto i hodně dělali. Jak máme chápat v poslední době to, že to, co si přejí média, většinou nedopadne? tak tože ta politika, zejména česká politika, ale také politika v řadě zemí Evropské unie a také ta mainstreamová média, který maj, která mají dělat servis té, té politice, třeba u nás těm vládním stranám, tak ve směs dělají servis, tak se prostě rozcházejí s tím, co si lidé myslí. Lidé u nás si myslí zhruba totéž, co na Slovensku, jen nebyla ta příležitost takovémto typu voleb, aby se projevily, protože prezidentské volby to je pak jasné. To už nejsou, nejsou volby typu, že můžete něco zakrýt, ale tam nakonec bydou dva silní kandidáti, kteří, kteří představí tu svoji vizi, a ta byla velmi rozdílná v podmínkách Slovenska. Připomeňme si ale, že u nás vlastně 69% podle měsíc starého průzkumu, 69% lidí chce, vlastně to co říkají ti Slováci, ti představitelé vládní koalice, to znamená mír i za cenu odstoupení některých těch oblastí Ukrajiny, které dneska tedy zabralo Rusko a upřímně řečeno, to jsou území, která jsou ve směs ruská, nebo kde se hovoří rusky, kde i ti Ukrajinci, kteří, kteří žijí, tak mají blíž k té ruské kultuře. Takže takže si myslím, že to je, to je přijatelné pro lidi u nás. No a vládní koalice, prezident Pavel, ty to vůbec, vůbec tohle to nevnímají. Mm -hmm. Ale ani ta mainstreamová média ty po, ta pořád melou to samé. No, když jsem se díval na ta první vyjádření těch jak pravicových politiků uh, u nás, našich, tak uh, některých lidí z médií, po prezidentských volbách tak ty nezakrývali zklamání faktem je že zachovali dekórum předseda vlády Fiala i prezident no ale ty, ty ostatní ty, to se jenom hemžilo zase nějakými těmi bláboli o nějakých ruských narrativech a pro ruských politicích, ještě v tom nejlepším případě, prostě kdo má jiný názor, tak je pro ruský a putinovec a, a nechci pokračovat těch dalších. Ale na to už mám pocit, lidé moc neslyší. Já, já věřím taky, že ne, a ten průzkum to ukázal, a to si myslím, že ještě byl přívětivý průzkum ve vztahu k vládě. Pane Parobku, vy jste už trošku brnknul na tu stranu ukrajinského konfliktu a vlastně jste upozornila ten průzkum, který vyšel nedávno, že lidé si přejí mír i za, strá, i za cenu ztráty území. Nicméně pořád tam přece zůstane ta kaňka, že proto území si někdo přišel násilím. V tomto případě Vladimír Putin. Co to, tento samotný fakt, i kdyby to tak dopadlo, co to může znamenat pro zbytek Světa tím myslím, a hlavně Českou republiku, Slovensko a ty okolní země. Tak já myslím, že to nemusí znamenat vůbec nic. Tak těm, řekněme, ztrátám území docházelo na Ukrajině, docházelo, docházelo k rozpadu celých předtím konzolidovaných států, jako byla Jugoslávie, do několika menších států. Je potřeba to brát s rezervou. A jenom bych chtěl upozornit, že ta Ukrajina. V tom dnešním územním rozsahu, který včetně těch ruských záborů, byla vytvořena jako Ukrajinská sovětská socialistická republika v roce 1922 takovým inženýrským rozhodnutím Lenina a Stalina, kteří řekli tak tomu zemědělskému kulackému západu země, přijdou teda ta východní průmyslová území, která jsou více nakloněna tedy té bolševické vládě a skutečně to udělali. Pak v roce 54, 50 nebo 55 Chruščov přišel s tím, že věnuje, a já jsem viděl ty záběry dokumentární, mě se zdál trošku takový veselý, když bych to tak řekl slušně, že věnuje tedy Ruská federativní socialistická republika Ukrajině Krym. Který byl převážně ruskojazyčný, stejně tak jako byl ruskojazyčný převážně ten východ a jich Ukrajiny, který věnovali Lenin se Stalinem. Tak tomu trošku se tomu snažil Stalin tehdy zabránit, ale pak to dopadlo tak, jak to dopadlo. A, a samozřejmě to, je, to jsou miliony lidí. A kdyby tam, kdyby tam se vrátila ukrajinská armáda, tak vidíme ty hony na takzvané kolaboranty. A tady se jedná o miliony lidí, kteří jsou prostě rusové a kteří chtějí mluvit rusky a ne ukrajinsky, jak je k tomu nutila teda ta administrativa Zelenského. Vy jste bývalým předsedou vlády. Předpokládám, že vás často musí napadnout, kdybych teď byl předsedou vlády, jak bych se stavil k té pomoci Ukrajině, ovšem pomoci vojenské, to znamená posílání vojenské techniky munice a tak. Byl byste pro? No určitě ne, tak já si myslím, že to je jenom pokračování, prohlubování toho konfliktu, který tam je. Samozřejmě co jiného je humanitární pomoc, ti lidé jsou chudáci, ti za to nemohou, za to rozhodnutí, v podstatě imperialistické rozhodnutí, jak ve Washingtonu, tak tedy v Kremlu, kterým, se, vlastně, kterým byl zahájen ten konflikt protože podle mého názoru je naprosto nesmyslná představa některých vojenských kruhů ve Washingtonu a také v Bruselu centrálně centrále na to rozšiřovat na to dál a dál na východ. Jen tak mimochodem jsem si všiml, že se sešel teď čínský minister zahraničních věcí a ruský minister zahraničních věcí s tím, že budou posilovat bezpečnostní spolupráci. A vyjádřili se jasně, že nechtějí rozšiř rozšiřovat, nechtějí, aby se rozšiřovalo to do Ázie. A pokud takové tendence jsou, tak ty přivolávají další a další konflikty. Takže jedno, jedna strana prosazovala tedy tohleto podle mě nesmyslné rozšiřování dál na východ. Pokud jde o NATO, pokud jde o Evropskou unii, tak tam bych to neviděl, tak tak striktně, ale zatím ta Ukrajina na to nemá a možná 20 let nebude mít, aby, aby tedy se stala členem Evropské unie. Nesplňuje prostě řadu těch kritérií a vůbec je z jiného světa. No a takže tak asi. Vy jste, pane předsedo, teď aktuálně tedy šéfem předsedou ČSSD. Ta strana se jmenuje ČSSD, není to bývalá ČSSD, které jste byl taky předsedou do června 2010? Jestli to říkám ano, dobře. do června 2010. A mm, Nepřijde vám to ten, ta slovní říčka nebo ten trik, taková schválnost, taková věc, kterou třeba voliči nakonec budou považovat za takový mírný podvůdek? Já si myslím, že to není podvod, tak podvod na voličích naopak. Tak my se chceme vrátit k těm nejlepším časům té ČSSD. Taky na tom našem sjezdu, který byl před dvěma měsíci, tak kromě mě, já jsem byl zvolen tedy předsedou, přemluvili mě k tomu, abych to dělal, tak se účastnil také Miloš Zeman velmi aktivně, vystoupil s velkou řečí, a takže my oba dva víme, pokud můžu mluvit za něj, že dnešní SocDem z Lidového domu prostě nedělá tu politiku sociálně demokratickou, kterou jsme dělali v čele té sociální demokracie. My, no tak pokud uh, oni ještě odvrhli tu značku ČSSD, dokonce přitom jásali, mysleli si, že ty jejich problémy s tou jejich vlastní neschopností, vyřeší to, že se přejmenují na SOCDEM. No tak, tak jako, že potom sáhla Jana Wolfová, která byla také dlouholetou spolupracovnicí jak Miloše Zemana, tak tedy dokonce poslankyní za sociální demokracii, no tak, tak prostě tu značku, která ležela v prachu, zvedla. A, a já jsem se zařadil tedy pod ty prapory, které už vlastně v tu chvíli Okay. neslí. Řekněte, s čím vy, jako ČSSD, jdete do těch evropských voleb teď? Pojďme začít těmi personáliemi a potom vezmeme program. Tak chtěl bych především říci, že na té naší kandidáci se účastní, protože ta idea vychází z toho, z toho co jsme se domluvili kdysi, kdysi před více než rokem ve spolku nespokojených, že se pokusíme vytvořit organizační strukturu budoucí spolupráce Levice. Takže kromě ČSSD, kromě nás, jsou tam představitelé další levicové strany, Domov, je tam taky nějaký národní socialista, je tam také předseda strany Směr, i takovou stranu máme levicovou u nás, takže do budoucna, protože já to vidím jako střednědobý projekt, tak teď jsou jedny volby, pak budou krajské volby, ale zejména chceme, aby v těch volbách do poslanecké sněmovny už šla levice spojená, aby, aby tady byl blok, který levicový blok, který bude schopen získat nějakých 10, 12 nebo 15 hlasů a být také protiváhou pravici, protože pokud ty strany budou jenom, řekněme, i mít 5% a jeden hlas, no tak to není žádná velká váha. Počkejte, a teoreticky to spojení levice třeba pod vaším vedením, tak to může být kdo, ještě když se podíváme po dnešní tak politické nabídce? Já myslím, že to mohou být komunisté samozřejmě, je otázka, jak dopadnou v těchto volbách. Já myslím, že to nebude žádná sláva. S ohledem na to, jak si dotvořili tu kandidátku, že tam přizvali v podstatě představitele pravostředové strany, a také nové nové, nové vedení v lidovém domě, které musí usoudit po těch volbách, které podle mě také pro ně nedopadnou dobře. Že, že to takhle dál nejde, ale i kdyby to dopadlo náhodou dobře, no tak přeci není možné se klepat každé volby, jestli projdete přes 5 a, a nebo to bude jinak. Takže dobře, ale budete oslovovat třeba pro pana Rajchla ne, nebo... Ani to nevylučuju. Já si myslím, že tam je řada, řada lidí, kteří ve skutečnosti mají blízko k té levici nebo jsou levicově zaměření. Takže zcela nepochybně, ale určitě, určitě třeba budeme jednat i s jinými. Tak, tak. E, já to říkám, jako kdyby to bylo něco nového, ale já jsem se všemi těmi lidmi jednal, ale oni si nějak tak chtěli zachovat tu samostatnost a chtěli jít do těch voleb sami. E, v některých případech jsou ti lidé nepoučitelní a podle toho také dopadnou. Teď k té kandidátce a k těm jménům. Předpokládám, že vy budete lídr kandidátky do Evropského ano, parlamentu. A co, kdo tam bude dál? Takže číslo dvě je bývalý senátor Gavlas, který i v té bídě, která byla v těch posledních volbách do, do Senátu, tak byl, se umístil s velmi hezkým výsledkem na Moravskoslezském kraji na třetím místě a umožnil volbu, řekněme, kandidáta za ANO v tom druhém kole, když ho podpořil. Bude tam bývalý, bývalý hejtman libereckého kraje Eichler, mm -hmm. což je ekonom, velmi erudovaný člověk. Za těmi lidmi nejsou žádné skandály z minulosti. Bude tam bývalý senátor Dremel. Takže také zajímavá, myslím, postava barvita, odborník na zdravotnictví. Je to člověk, který se také angažuje v mezi seniory, velmi aktivně má stále ordinaci, takže má, řekněme, prst na, na, na tepu doby, protože ví, co mu tam ti lidé říkají, kteří k němu chodí, to, což jsou lidé spíš z těch nižších středních vrstev a chudších vrstev. Takže takovéhle typy lidí tam máme a jak jsem řekl, je to kandidátka Dobře. pluralitní. A na kolik, na kolik, mandátů si věříte? Tak já myslím, že realistické je si věřit na ten jeden mandát, no, jinak by to byla přání, kdybych vám řekl dva mandáty, a, ale my jsme, jak jsem naznačil, začali vlastně před 6 týdny, teď tu kampaň děláme vlastně v chodu, takže chceme se dostat víc do veřejnosti. Samozřejmě představujeme si také, že bychom udělali nějaké velké, velké akce pro veřejnost v těch krajích, kde cítíme velkou oporu. To znamená, to je především Moravskoslezský kraj, ale také Ústecký a určitě budeme chystat také nějaká překvapení, pokud jde o ty řečníky, kteří tam vystoupí i mimo stranu. Co je téma číslo jedna pro ČSSD? Je to konec války na Ukrajině, mír, mír, protože to souvisí s životní úrovní, úrovní lidí. Za poslední dva roky vlastně poklesla, nebo poklesla životní úroveň. Lidí v průměru nějakou čtvrtinu, možná o pětinu. Mm -hmm. V lepším případě vzrostá inflace o nějakých 30 Ta oficiální čísla jsou 25, ale bychom brali ten uší spotřební koš, to znamená nějakých 30-40 druhů potravy, na také pohoné hmoty, nájemné, energie, no tak je to těch 30 a to je neúnosné. Faktem je, že ten pokles, ten růst cen se zastavil, no ale teď jde o to, aby skončila ta válka, která byla tou hlavní příčinou, proč ty ceny potravin, vlastně, ale také ceny průmyslových výrobků, spotřebního zboží vzrostly, protože prostě zrostly ceny, všech komodit vlastně. V mm. okamžiku, kdy se dostanete do Evropského parlamentu, jaký bude váš postoj k takzvanému zelenému kšeftu? Je dobře, že jste to zmínil. Samozřejmě chceme to přehodnotit. Ta možnost v roce 2025 tady je, takže budeme hledat takové spojení s takovými stranami, které jsou to schopny. Provést konstruktivně úpravu tedy toho Green Dealu. Určitě ten Green Deal je nesen dobrými myšlenkami, ale pro jinou, úplně jinou společenskou situaci, než které jsme v České republice. Nás by to prostě srazilo dolů a, a vlastně by to znamenalo další pokles životní úrovně lidí, stejně tak jako nějaké, nějaké přemrštěně rychlé zavedení eura, protože při oligopolním charakteru té české ekonomiky by to znamenalo v podstatě, že ti velký, velcí kluci, ty velké firmy, nadnárodní firmy by si stanovili ceny, jak jsme to zažili teď v průběhu covidové krize a také té války na Ukrajině. Takže to prostě tomu chceme bránit. Stejně tak, jako chceme, aby, aby tedy ta, vidíme jako jednu z důležitých věcí, zachování suverenity státu. Tím Jedním z projevů, řekl bych, hlavním té suverenity je zachovat právo VETA. No, to je prostě naivní představa lidí, že když tedy právo VETA nebude a bude se hlasovat kvalifikovanou většinou, no, tak ti velcí, jako je Německo, Francie, Itálie, možná Španělsko k tomu, nebo nějaké satelity k těm velkým státům, které si vždycky najdou, no, tak odhlasují, co budou chtít. No a my budeme zemí třetího řádu, ne druhého řádu, jako jsme teď díky Fialové vládě. Mm -hmm. ČSSD teď veškerou svou činnost předpokládám směřuje k těm evropským volbám a co bude potom. Bez ohledu na to, jak to dopadne, Je hlavním cílem jsou sněmovní volby. Ne, účastníte se nějakým způsobem těch krajských voleb, senátních třeba, nebo jaký je plán? Tak určitě. Já myslím, že po těch krajských, po těchto evropských volbách začneme jednat s těmi partnery potenciálními. V některých případech jednáme, tak v některých krajích nebudu, nalhá, nebudu lhát, co už ty koalice vlastně připravené, spíše levicového charakteru samozřejmě. V některých krajích možná nepostavíme kandidátku, než postavit kandidátku nekvalitní tak, nebo nekoaliční, abychom tam prohráli KO, tak to nemá smysl. A samozřejmě tam, kde to půjde, kde se dohodneme s těmi levicovými stranami nebo také s pro na společném kandidátovi, nebo i s hnutím ano, já to vidím tak, že můžeme kooperovat i s hnutím ano při stanovení, při učení kandidátů pro některé ty senátní obvody. A ty pak podpoříme. Ale jinak je to střednědobý projekt, jehož cílem je především vytvořit podmínky pro spojení, nikoli v organizační, ale řekněme akční spojení levice pro volby do poslanecké sněmovny. Ta účast Mnoše Zemana na mhm. vašem sjezdu a relativně dlouhá řeč, mám tomu rozumět tak, že. Miloš Zeman se stává jakousi součástí ČSSD znovu a že jste domluveni na nějakou spolupráci, protože vím, že ty různé subjekty mu nabízely, aby nějakým způsobem kooperoval. Znamená to tedy, že ČSSD takzvaně utrhla Miloše Zemana? Já bych, já bych byl v tomhle tom opatrný, protože. Miloš Zeman, jak ho znám a my se známe dlouho, je solitérní muž, muž mimořádných kvalit, řečnických, politických, jiných. A nechtěl bych mluvit tedy za něj, ale samozřejmě, že si vážíme toho, že vlastně jako jedinou vrcholnou akci stranickou, navštívil právě ten náš sjezd a je to asi nějaké vyjádření jeho sounáležitosti, možná i sentimentality, tak jako u mě, k té značce ČSSD, kterou on pomáhal velmi výrazně budovat a bohužel po našem odchodu z, toho, z té strany, tak to dopadlo, jak to dopadlo, že z pozice nejsilnější politické strany se vlastně chlapci dostali Až do pozice politického komparzu. Takže, takže já doufám, že ta spolupráce se bude dál nějakým způsobem vyvíjet. Nechci mluvit za něj, bylo by to krajně neopatrné. <laughs> A, ale, ale, ale nechci říkat podrobnosti, jakou máme představu. Samozřejmě, aby to pro něj bylo co nejméně zatěžující s ohledem na zdravotní stav. On je v rekonvalescenci, takže bychom to rádi ty, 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 tu, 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 tu jeho, ten jeho zdravotní stav respektovali. A, a, a samozřejmě budeme ho informovat průběžně o té naší činnosti a, a myslím, že je informovaný i o tom, že je to prostě projekt střednědobé na středně střednědobou vzdálenost a k čemu má také sloužit. Bohužel ta dnešní SOCDEM, v rukou pana Bárty jako investora, který předtím investoval do prezidenta Pavla, no tak se změnila na možnou filiálku pravice. Takže oni mají plná ústa boje proti Babišovi stále ještě, takže je zřejmé, že pokud by se měli rozhodnout, kdyby se. Dostali tedy do toho, což myslím, že nehrozí, kdyby se dostali do sněmovny, tak by se velmi pravděpodobně mohli v rámci boje proti Babišovi postavit na stranu pravice. A to by bylo špatně pro tenhle národ. Jsem rád, že jste přišel. Děkuji pěkně za pozvání. Na shledanou. Na shledanou. Naším hostem byl Jiří Paroubek.